Jsem tvůj parťák v boji proti nudě, změnit práci v legraci, to je můj úděl. Až mě poznáš, život se změní, kouzelné čtení po ránu i po setmění. How do you do, prostě jak se máš, s angličtinou snadno se zeptáš. Objevte svět kouzelného čtení a nechte knihy mluvit. Od Alby.